Vítejte u 27. dílu Zinc News. Colister Johnson z Activisionu investorům řekl, že k odhalení Call of Duty dojde do konce června. Hra od studia Infinity Ward pak vyjde mezi říjnem a prosincem. Activision může letošní Call of Duty naznačit již v průběhu tohoto měsíce a v červnu ho naplno představit na E3 v Los Angeles. Spekuluje se, že půjde o pokračování oblíbené série Modern Warfare. Téměř 3minutový trailer od Focus Home Interactive slouží k prezentaci nejdůležitějších rysů nadcházející hry A Plague Tale Innocence. Ve videu se seznámíme s hlavními postavami, Amicí a jejím mladším bratrem Hugem. Dále vidíme něco málo ze světa odehrávajícím se ve středověké Francii, příběhu a samozřejmě nechybí ukázky ze samotného hraní. A Plague Tale Innocence vychází 14. května na PC, PlayStation 4 a Xbox One s českými titulky. Společnost Epic Games se dohodla na akvizici studia Psyonix, které stojí za populární hrou Rocket League. V krátkodobém horizontu se vůbec nic nemění. Jsme stále odhodlaní přinášet časté aktualizace Rocket League, které přidají nové funkce, nový obsah a nové způsoby hraní, uvádí Psyonix na blogu Rocket League. Společnosti Big Ben Games a Frogwares nám ukazují nové gameplay záběry z připravované akční adventury The Sinking City. Ve 12 minutách uvidíme hodně z vyšetřování, respektive hledání důkazů. Poté přichází na řadu vytvoření scény se záznamem vraždy. The Sinking City vyjde 27. června 2019 na PC, PlayStation 4 a Xbox One. U všech třech verzí budou české titulky, PC verze je určena pro Epic Games Store. Pokud jsou informace o PlayStationu 5 z Redditu pravdivé, tak procesor Zen 2 má 8 jader a taktovaný je na 3,2 GHz. Grafický čip je speciálně vytvořený čip Navi ve spolupráci s AMD a Sony, jenž přináší 56 CU, 1,8 GHz a 12,9 teraflopů. Operační paměť má být 24 GB RAM a ten SSD disk má být ve skutečnosti mix SSD a HDD. PlayStation 5 se svými 12,9 teraflopy bude tedy dvakrát výkonnější než je současný Xbox One X. Microsoft chce mít nejvýkonnější konzoli na trhu. Postaví se nový Xbox s více teraflopy? Akční survival adventura Fate to Silence opustila předběžný přístup na Steamu a vyšla v plné verzi i pro konzole PlayStation 4 a Xbox One. Věčná zima a sníh v postapokalyptickém survivalu Fate to Silence nejsou protivníkem jen nebezpeční tvorové, ale i samotné nehostinné prostředí. Součástí hry je i nutnost postarat se sám o sebe a zajistit si nástroje a zbraně, bez kterých se žádný dobrodruh ve zmrzlé divočině neobejde. Recenzi naleznete již brzy na zing.cz. Neuvěřitelný remasterovaný vizuál s vylepšenými postavami, vozidly, zbraněmi a prostředím za pomoci modernizovaných efektů, zdokonalených textur a vylepšeného systému nasvícení. To jsou jedny z důvodů, proč byste měli podle vývojářů upgradeovat na Sniper Elite Remastered, který vyjde 14. května 2019 na PC, PlayStation 4, Xbox One a Nintendo Switch. Tak co, jste přesvědčeni?